Louňovic je Karolína Kupková, kterou již jsme tady viděli v předcházející soutěži na krysně Ivana Bande Rujtko. Jo, dobře, každou soutěž za chvíli, ale je to dobře. Každou soutěž za chvíli, ale je to dobře. Ne, teď už jsem měla dvě. Ne, já už jsem to, už mám hotovo. Jsem to bylo to, ale neměla už vůbec čas. Ne, ještě bylo, když to tady jsem měla. Nic neřekl, nebo to řekne normálně v průběhu a co dáte? Ale tady už nesvítí sluníčko, teda i to svítí, ale musí to mraky, no. Jo? Já jsem to taky. Ale tak, že jsem to zvládla. Co budete dělat zítra, Rábaru? Co budete dělat zítra? Na oslavu? Mamka zítra jde do Rakouska. No právě nevím, mám něco plánu velkýho, tak se ptám jenom, co budete dělat. Kdo? Žený čas 65, 60 a jsme ve druhé fázi. Já si něco vymyslím. No, to je takový. Zase odpočineš, že je takový pěkný, takový tady spokojený. Jo? Tak jo. No. Tak Třicet tři, 55, to je čas druhé fáze a